Dnes je tu se mnou opět Daniel Pfeiffer. Budeme si opět povídat nad jedním biblickým úsekem. Pokud Bibli čtete, možná ho už notoricky znáte. Pokud ne, pojďte se do něj s námi teď zaposlouchat a pojďte přemýšlet o tom, co tam vlastně všechno je. Čteme z Janova evangelia, třetí kapitoly, od 1. do 22. verše. Mezi farizeji byl člověk jménem Nikodém, člen židovské rady. Ten přišel k Ježíšovi v noci a řekl mu: Mistře, víme, že jsi učitel, který přišel od Boha, neboť nikdo nemůže činit ta znamení, která činíš ty. Není-li Bůh s ním? Ježíš mu odpověděl: Amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit království Boží. Nikodém mu řekl, jak se může člověk narodit, když už je starý? Nemůže přece vstoupit do těla své matky a po druhé se narodit. Ježíš odpověděl: Amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže vejít do Království Božího. Co se narodilo z těla, je tělo. Co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se narodit znovu. Vítr vane kam chce. Jeho zvuk slyšíš, ale nevíš, odkud přichází a kam směřuje. Tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Nikodem se ho otázal, jak se to může stát. Ježíš mu řekl, ty jsi učitel Izraele a tohle nevíš. Amen, amen, pravím tobě, že mluvíme o tom, co známe a svědčíme o tom, co jsme viděli, ale vy naše svědectví nepřijímáte. Jestliže nevěříte, když jsem k vám mluvil o pozemských věcech, jak uvěříte, budu-li mluvit o nebeských? Nikdo nevstoupil na nebesa, leč ten, který se stoupil z nebes, syn člověka. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, je již odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo a nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly na jevo. Kdo však činí pravdu, přichází ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Pětli jsme ze třetí kapitoly Janova Evangelie. Předmětem dnešního povídání tedy bude příběh Nikodéma, zákoníka. Musíme si asi říct nejprve, kdo to Nikodém byl, abychom porozuměli, kdo je to člen židovské rady, Danieli. Tak ta židovská rada, každá ta synagoga nebo ta duchovní obec, jako dneska mají církve staršostva, tehdejší ty duchovní obce měly ty, kteří vedli, spravovali, kázali, četli slovo boží, vykládali zákon. Byli to jistě lidé z byli to lidé moudří, byli to lidé, kteří, kteří, měli dobré renomé v té společnosti a tak byli považováni za autority. Dokonce pán Ježíš nazývá později toho Nikodema učitelem, to znamená, že to byl někdo, kdo měl i ten dár vyučující tu schopnost druhé uvádět do tory, do výkladu tory. A Skaká byl to sám člověk, který asi měl taky svoje otazníky a svoje hledání a to právě prozrazuje ten náš dnešní text, že mnohé věci znal, ale mnohé věci mu byly taky ještě zastřeny a obestřeny určitým tajemstvím. Nikodem přichází v noci. To je normální v židovské kultuře, že se zásadní debaty vedou pod mě, nebo jak to je? Tak zřejmě, když je to právě zvýrazněno, že to bylo v noci, tak to asi normální nebylo. Ten důvod nevím, nemáme tam napsáno, proč to bylo v noci. Můžeme se akorát domnívat, možná, že to bylo nepříjemné tomu Nikodémovi, aby vedne před zraky druhých lidí se vyptával, kladl otázky na adresu Ježíše, který navíc měl určitou reputaci. Někteří ho uznávali za autoritu, jiní zase za falešného učitele. Tak to mohl být jeden z důvodů, tak udělat to inkognito, možná nemohl spát, nevíme, možná měl těžký sny, ať nakonec z toho rozhovoru vyplývá, že měl zásadní otázky. Tak asi to tak bylo, nebo Ježíš mohl mít taky mnoho práce přes den. Víme, že za ním se tahal zástup lidí a ptali se ho, on byl stále v akci, v činnosti, tak možná, že... A nebo večer je klid, nic neruší, Zase někteří lidé jsou nočními ptáky, tak radši řeší věci večer. Nevíme, je to ale rozhodně, to nebylo běžné, normální, že by se odehrávaly takové rozhovory. Slyšela jsem víckrát už výklad, že když šel v noci Nikodem za Ježíšem, tak to znamenalo, že měl strach. Bylo tedy pro ty autority náboženské jaksi stresující nebo z nějakého důvodu prostě nepříjemné, aby je s Ježíšem někdo viděl? Ano, tak samozřejmě Ježíš vlastně on nedává najevo velmi otevřeně, kdo je, kým je. máč víme, když někoho třeba uzdravil a, a, ten člověk poznal, že to je někdo, kdo má nadpřirozenou moc, dokonce když by ho identifikovali s Mesiášem, tak vždycky říkal, nikomu nic neříkej, jdi domů, a udělej to akorát, co máš, ale nic nevyprávěj. Až od určité doby, tam čteme někdy ke konci druhé třetí evangelii, od té doby začal Ježíš zjevovat, že musí trpět a zemřít a stát z mrtvých a tam vlastně prokazuje to své poslání. Takže Samozřejmě to na jednu stranu to mohlo být pozitivní, na druhou stranu negativní. A navíc si myslím, že právě ten Nikodem má, má otázky, má zásadní otázky a zřejmě mu není úplně příjemné, že to musí dát najevo před někým a tak je to jeden z důvodů, proč to zřejmě bylo v noci. Říkáš, že má Nikodem otázky, ale začíná ten rozhovor takovým jakoby skoro neutrálním úvodem. Mistře, víme, že jsi učitel, který přišel od Boha, neboť nikdo nemůže činit ta znamení, která činíš ty, není-li Bůh s ním. Pro mě z toho možná v podtextu vyzníme, jako by se ujišťoval, že Ježíš je ta správná osoba, za kterou s, touhle, nebo s těmi dalšími otázky má přijít. No, patrně, ano, patrně se zdá, že on si sám nebyl jistý, kdo Ježíš je, ten Nikorém. Ale poněž vidí, že má moc a i že to jeho učení, že lidé ho poslouchali, tam jedno jednom místě slyšíme, že on kázal Ježíš jinak než, uč než zákonníci, že jako ten, který má moc. Takže tomu Nikorémovi možná určité věci sepnuli a tak přichází s takovým komplimentem ze široká, chce trošku možná zakrýt to vlastní, co ho zajímá a tak zatím, ano, ty jsi ten uznávaný a asi si přišel od Boha. Takže to si myslím, že je něco, co ten Nikodem více mě testuje, zkouší. A z toho dalšího rozhovoru je vidět, že Ježíš o sobě nechce mluvit. Bude mluvit, ano, já jsem ten učitel, já jsem poslední, já jsem dokonce mesiáš, přišel jsem zachránit, vykoupit Izrael, vykoupit svět. Vůbec tak to nemluví. Naopak ten rozhovor obrací na Nikodem. Poněvadž ten, kdo o ten rozhovor měl zájem, právě byl Nikodem. Ten přišel za Ježíše. Častokrát Ježíš přicházel za lidmi, nebo on je sám oslovoval. Tentokrát přichází někudem. A to je zásadní otázka. To je zásadní věc tady. No a to je pa... důvod, aby mu Ježíš neprozradil, kým je, nebo ho neujistil? No, já si myslím, že tady, to je, to, je, to je zásadní rozhovor, ve kterém se musí ukázat, o co vlastně jde. Já si myslím, že řada lidí by... Ráda uvěřila v pána Boha, ale nechce si přiznat to upřímné hledání, že upřímně touží. Jestli teda je pán Bůh tak ho chce poznat. Pane, člověk, jak si nechce být konfrontován s něčím absolutním, pak si uvědomuje, že tam jak si musí otevřít určité oblasti svého života a že tam, tam to jde opravdu nadřeň, tam jde o všechno. A proto tak možná ten Nikodem jde ze široka. Já si myslím, že řada lidí, kteří už dneska jsou křesťany, mnoho z nich nepřipustilo, že upřímně hledali Pána Boha v tu dobu, kdy ho hledali. Oni to dělali jako nenápadně, jako spíše, že to nezajímá, ale přitom je to hluboce zajímalo. Oni nechtěli prozradit, že na svůj život nestačí sami. A já možná trochu poskočím, abychom nemluvili abstraktně. Ježíš, na ten kompliment, ty si určitě poslední od Boha, mu odpovídá Ježíš, jako by ho vůbec neposlouchal a říká mu, Nikodem ty se musí znovu zrodit. A my víme, že o Ježíši je napsáno, že věděl všechno, co je v člověku. Nikdo mu nemusel nic o člověku říkat. On věděl, co je v něm. A Ježíš věděl, proč ten Nikodem za ním přichází. Panč, pokud on začne mluvit o znovuzrození, o království božím, to je to, co židé čekali, to království boží, zjevení božího království, naplnění království božího. A každý potom to už ovšem ne, nechtěl připustit, že právě tento učitel, potulný, který tam chodil po té Palestině, že právě on by měl být mesiář, který otevírá bránu do toho božího království. A se nesplňoval ty parametry, které čekali. A druhá věc, kterou si já myslím v tomhle textu, v tom kontextu je, že ten Nikodem se opravdu snažil, aby naplnil zákon, chtěl splnit všechny podmínky k věčnému životu ale nedocházel k uspokojení. Jo? Tak jak Rolling Stones uh, složili tu písně, písně Satisfaction, která je snad na měsíci, to byla jedna z písní, kterou vyvezli na měsíc. To byla píseň té doby, to byla taková klíčová píseň. I can get no satisfaction. Nemohu dosáhnout uspokojení. A já si myslím, to je jediný, jediný motiv, upřímný, který člověk, když v sobě rozpozná, který ho nutí a vede hledat Boha. A pan, Já jsem všechno zkusil. A ten Nikodem opravdu všechno zkusili v tom zákoně Možíšově a byl jistě jako znalec, protože tam, tam je to zmiňováno. A on nemůže dojít uspokojení. Tak já si myslím, že ten Nikodem chce jenom od pána Ježíše slyšet, co by asi tak měl zlepšit, co by mohl opravit. Kde a přidat. Kde přidat. A on mu řekne, ty nemůžeš nic zlepšit. Tvůj život je neopravitelný. Ty musí začít znovu, ty se musí znovu narodit. A to je něco, co do té doby jako ten starý zákon příliš termín znovu zrození neznal. A znamená to, do, dopasovat to možná bylo dobrý, ale taky pro někoho, pokud jsi do Božího království, tak je to špatně. Ty musí začít úplně znovu. Já bych možná dal ilustraci. Možná někdo má doma třeba po babice nějaké staré pendlovky a byly by hezky, kdyby šly a někde na stěně, že jo, člověk přijde k hodináři a on mu řekne, jo, pane, ale tyhle hodiny už nejdou opravit. Já si myslím, že tak je to s lidským životem. Lidský život je neopravitelný. A v určitý chvíli to musíme slyšet. My ho můžeme vylepšit, že jo? máme dneska vizážisty a člověk se může hezky, a máme lékaře, kteří nám pomůžou a prodlouží třeba i život, je to hezky. Ale pořád je to vylepšování pozemského života, který končí stejně smrtí. Tady jde o věčný život, o, o to, jak vej do božího království, to, to bylo symbol vlastně, vlastně věčného života. No a tady Ježíš mu říká, hele, tak touhle cestou to nejde. Hned se k tomu znovu zrození vrátím, ale přece jenom ještě k té první větě. Já myslím, že je hrozně důležité to, co ten Nikodem udělal, protože i v dnešní době, kdy je tolik věcí nebo tolik lidí, tolik náboženství a nauk, které se tváří jako ty spasitelné, mm -hmm. že je opravdu důležité si říct nebo zeptat se Bože, jsi to ty, ten, který mě může zachránit, spasit, očistit od hříchu a podobně. Jak to poznám? Stane se to, co Bůh udělal, protože mě zná, že to převede na mě? Nebo jak se Bůh ozřejmí? Nebo jak poznám, že skutečně Bůh je Bůh? No, já si myslím, že to poznáme už tím, že máme určitou nejistotu, když se mluví o Bohu a o Kristu. My nejsme schopni to úplně odmítnout, ale svým způsobem podvědomě nějak potom toužíme a to hledáme. Panč už ta sama touha dopídit, se, jestli teda opravdu je Bůh, jestli je Kristus, No to je něco, co už ve mně způsobil Bůh, to já jsem v sobě přeci nespůsobil, já jsem ve své podstatě materialista, člověk, který je spokojen s tím, co má, když není spokojen, tak ta touha je už do nás vložena. Znamená, že i ten Nikodem měl stejnou touhu, jako máme my, jít na nějakou adresu, po tom všem, co už a nebyl, nebyl uspokojen, jít na nějakou adresu, kde by dostal odpověď. A je na té správné adrese, a ono to nejde tak rychle úplně. To znamená, že tady teďka bude následovat určitý rozhovor, aby si Nikodem určité věci ujasnil, uvědomil, jestli opravdu to krásný boží chce nebo nechce. A pokud by chtěl vejít do božího, tak jsou určité podmínky, které mu Ježíš řekne, aby je splnil. A tak si myslím, že už ta touha v nás, to je otázka, kde se bere ta touha? Poněvadž člověk není rizí ateista. Kdyby byl ty tak Bůh není a by se tím nezabýval. Ale to, že máme pochybnost vůbec, jestli je nebo není, to už je, to už je obrovský posun v tom našem hledání a nás to vlastně směřuje k Pánu Bohu. A tady potom, jak správně říkáš, tady jsou na, na stole otázky, tak Pane Bože, seš? Dej se mi poznat, neskovávej se mi. Jestli je život po životě, jestli je věčný život, já to chci poznat. Nicméně teď mě napadá, že tahle otázka si to ty, bože, může, může být vlastně zavádějící v okamžiku, kdy už člověk je postavený před nějakou věc nebo krok, který by měl udělat, ale neudělá ho s tím, že dokud nebude vědět a nebude ujištěný, tak pořád stojí na místě. No ano, pač víra je rozhodování za rizik, abychom mohli říct matematicky. vždycky tam nějaký rizika, člověk nikdy nebude mít předem nějakou jistotu, aby ten krok udělal. Vždycky to, proto se říká křesťanům, že jsou to věřící lidé. Oni věří, že musí něco udělat vírou, že to nejde jenom si tak nějak osahat mechanicky a technicky a logicky. A když to potom pochopím, že to funguje tak jo, tak to beru. Víra je víra, skáka je to něco, co... A proto se jim možná také říká, že jsou to lidé na cestě, že, že nehačají v cíli, ale pořád ještě... Tak a musí ty kroky víry dělat každý den. Ne? Tak pojďme k tomu znovu zrození. Když Ježíš říká Nikodémovi, nenarodíš se znovu, nemůžeš spatřit království boží, tak Nikodem se celkem logicky ptá, jak se to může stát, jak se může člověk narodit, když už je starý. Jak? No, to znovuzrození je hezký pojem, zvlášť, myslím si, pro dnešní dobu je velmi aktuální, ale je tak trošku abstraktní, jak se teda může člověk znovu narodit. Já bych tady dal takovou paralelu mezi narozením a teda tím znovuzrozením, o kterém mluví Ježíš. Když se má človíček narodit na tuto planetu, na mačičku zemi, tak je k tomu třeba a vajíčko. Spermi oplodní vajíčko a v děloze v těch optimálních podmínkách je možné, aby vznikl lidský zárodek, aby se tam podle těch genetických kódů ty kostičky, to v knize Příslově krásně napsáno, že to je to témství, jak vznikne, jak se formují ty kosti v životě těhotné a najednou je z toho člověk. Aby se člověk mohl znovu zrodit, tak tomu je, je taky třeba dvou komponent. A Ježíš tam právě říká, ty se musíš znovu narodit z vody a z ducha. Co je to teda ta voda a co je to ten duch? Voda může být samozřejmě symbol křtu. Ale není to jenom symbol křtu. Voda je taky slovo Boží. Tam apoštol Petr říká, že jsme se znovu zrodili, ne z pomítelného semene, ale z nepomítelného ze slova Božího. Ale slovo Boží samo o sobě nestačí. Dokonce máme napsáno v Bibli, že samotná Bible se dá zneužít, pokud bychom bez ducha Božího vykládali. Může to být mrtvá kniha, která může být dom historickou knihou. Ale když se k tomu slovu připojí duch svatý, když se dá spojí slovo a duch Boží, vzniká zázrak, vzniká zárodek nového života. To vzniká v srdci, to je oblast toho centra bytí nebo v naší mysli, tam, kde člověk slyší slovo Boží a přidá se k tomu něco, co je od Pána Boha, teda ten duch Boží, tak vzniká vlastně začátek nového života. A to právě říká Ježíš Nikodemovi, ty znáš to slovo, ale ten duch, neporučíš duchu, není to tak možný, když dva lidé chtějí to miminko a že teď si řeknou, ano, teď budeme mít dítě, víme, že ani dneska to není tak úplně automatický, tak podobně to znovu zrození není automatický. My sice můžeme číst Bibli, ale možná se můžu, můžu číst Bibli a můžu se ujišťovat, přesně tohle já nemohu věřit, to je nesmysl. Ale najednou přijde okamžik, kdy, kdy, kdy Duch Svatý mi osvítí určité místo v Bibli nebo určité slovo, které jsem slyšel, a mně se to stává zárodkem něčeho nového, na čem mohu postavit vlastně novou kapitolu nebo nové období svého života. A tomu říká Bible znovu zrození, nový začátek. Ale z toho, jak to říkáš, to vypadá jako, že je to ta boží iniciativa. No ano, tak samozřejmě je to především boží iniciativa, poněvadž v Bibli se často mluví o tom, že uvěřit v Pána Boha to není nějaká zásluha, že by člověk se k tomu dopracoval, ale je to milost Boží, je to milosedenství. Že? Pán Bůh říká, smiluj se, nad kým se smiluj. To znamená, ten, kdo uvěřil, to není, že by byl lepší než druzí, ale byla mu dána milost. Že tam se někde spojilo to slovo, slyšel slovo Boží a Duch Svatý to oživil. Ale samozřejmě je tam i určitý vklad člověka, je to samozřejmě především záležitost Boží, ale člověk musí se k tomu taky nějakým způsobem přidat. Takže dneska, kdyby se někdo zeptal, jak se můžu znovu zrodit dnes, ne jako ten nikodem před několika stylety, tak bych mu poradil začít číst Bibli. Čti Bibli nebo navštiv nějaký, nějaký, kostel nebo shromáždění nebo společenství křesťanů, kteří věří v Bibli, kteří čtou Bibli a vykládají Bibli. A čti, poslouchej a hledej a věřím, že když upřímně budeš v tomto slově, člověk potom musí věřit, že, že to je opravdu slovo boží, že když bude upřímně hledat i sám sebe, i jak, jak koresponduje jeho život s tím božím slovem, že najednou, kde se vzal, tu se vzal. Že to je, říká Pán Ježí, že ten duch jako ten vítr, který vanen, nevíš, odkud přichází, kam jde, tak je každý, kdo se z Ducha Svatého narodil. Je to obrovský tajemství, nemůžeme to nějak znásilnit, uchopit, ale Bůh se smilovává a může oživit to slovo, které si člověk slyší nebo čte, takže se mu stane začátkem něčeho nového. Najednou se mu otevřou oči, najednou vidí úplně nový kontext svého života a nakonec vidí i tu budoucnost a nakonec vidí už i ty kontury Božího království. Dana, ty jsi tady řekl, že pán Bůh někde říká, smiluji se nad kým se smiluji. To je zase takové prohlášení, to si pán Bůh vybírá, že někomu tady duchem svatým osvítí to slovo a ten člověk se znovu zrodí a jinému to neudělá? Samozřejmě, mě by to taky zajímalo, jak to Pán Bůh dělá, protože bych si přál, aby někteří lidé v mé blízkosti uvěřili a pořád jim to není dáno. A, a lidi, kteří neznám a možná jsou daleko dál od Boha, a jsou dneska lidmi, kteří Pána Boha osobně znají a stali se božími dětmi. Takže já to taky nevím, je to, je to boží svrchovanost. Ovšem, je tam známý klíčový verš Biblii, že Pán Bůh chce, aby všichni lidé, spasení přišla a ke známosti do, boží došly. Takže e, z toho já vycházím, že Bůh chce být otcem všech, dává vlastně šanci lidem. Jestli někomu větší nebo menší to, já nejsem schopen posoudit, a nejsem nějak boží advokát, abych to tady rozhodoval, jak to pán Bůh dělá. Ale já věřím tomu, že pán Bůh má lidi rád a že se jim dává poznávat. Ovšem samozřejmě dává určitý podmínky, co musí člověk udělat tady, je třeba si taky všimnout, že k tomu výroku o znovu zrození, pán Ježíš přidává, to, to musíš. Říká, kdy, kdyby si jenom chtěl věřit v pána Boha, kdyby si chtěl uznávat nějaký křesťanský koncept, tak, tak to děláš. Ale pokud chceš jít do božího království, poznat boží království, už tady na zemi, a i po své smrti chceš věčně žít, tak musíš se znovu zrodit. Ta To je jediné musí snad Bibli, že to není kniha, mm. která by přikazovala, zakazovala no, nový zákon. To je, pokud člověk chce, ale pokud člověk opravdu chce vejít do království božího, tak musí něco udělat, jo. Pán Bůh už to udělal, tak musí udělat taky něco člověk. A fakt, že na druhé straně je psáno, hledejte a naleznete a bude vám otevřeno. Ano, musí, musí o to člověku jít, jo. Já bych řekl, že vůbec to znovu zrození, to není jenom něco, co se týká mě osobně, poněvadž křesťanská věra, jak známo, je, je to, to je vztah. Víra, křesťanství není nějaký systém, který jsem schopen naštudovat a, a pak si řeknu, jo, je to dobrý, to beru. Někajá budu mít, nauka. tak, budu mít křesťanský světový názor. Jo. To, pokud mi to stačí, tak dobře, ale s tímhle křesťanským světovým názorem se nedostanu do Božího království. Nemohu žít věčně. Protože tam je ta podmínka toho znovu zrození. Takže se lze považovat za křesťana? A vyučovat druhé, třeba ten Nikodem byl opravdu člen Židovské rady, tedy představený, a vlastně nebýt znovu zrozený? No ano, nejenom dokonce vyučovat, ale dokonce Ježíš můžete činit zázraky v mé jménu. A říká, přijde jednou den a bude říkat, když jsme ve tvé jménu vymítali démony, činili jsme obrovské zázraky a já vám řeknu, ale já vás neznám. Odejte, odejděte ode mě, činitelé nepravosti. E, to znamená, že víra není jenom to, že jsem přijal nějaký koncept a teďka to beru jako status quo, nebo dokonce něco pro to dělám ze své iniciativy. Víra je především osobní vztah s Ježíšem Kristem, který proměňuje člověka. Takže i to znovu zrození potom není abstraktní pojem, že někdo teda může si říkat, tak já mám nějaký nový výra. to na první pohled, nebo na první pohled. Pokud ten člověk žije mezi svými přáteli, tak ti přátelé to musí poznat, je ten člověk je znovu zrozený. Že, že tam se v jeho životě něco stalo. Je jiný, než byl. Jo? Já znám řadu příkladů lidí, kteří po svém obrácení se tak změnili, že i ti, kteří nechtěli připustit, že je tady nějaká víra, že tady je tady Kristus, který mění lidský život, to nakonec připustit museli, že takovou zázračnou změnu, k si v tom životě toho člověka ještě neviděli. No jo, ale dneska je v módě druhé neovlivňovat a říct si svůj vlastní příběh, tak někdo ti může říct, já věřím upřímně, ale nehodlám nikoho ze svého okolí přesvědčovat nebo někam tlačit. No to rozhodně to bych taky nedoporučoval, aby někdo někoho tlačil k víře. To se nedá natlačit ani přesvědčovat, ani nějak manipulovat, to by bylo všechno špatně. Páč, je tady Bůh, který hledá nakonec i to setkání s tím nekorémem. Že jo? Určitě tak Ježíš přišel do jeho blízkosti, nebylo to jenom náhodou. Když Kristus přichází do naší blízkosti nebo se setkáváme s věřícími lidmi, to není náhoda. To znamená, že pán Bůh k nám nějakým způsobem mluví a je, je na nás, jak to vyhodnotíme. To znamená, my bychom neměli překračovat určitou určitou mes toho našeho svědectví. Křesťan je svědek, který jenom vypovídá o své zkušenosti. Všechno ostatní je právě ta práce Ducha Svatého. To se mi právě líbí, to, co, je, co nás spojuje mezi dobou novozákonní 2000 let tomu nazad a dobu dnešní, je právě dílo Ducha Svatého. Že to samé slovo, které oslovilo Nikorema, dneska oslovuje lidi, Právě, panč, ten duch svatý to slovo oživuje. Takže já bych řekl, že to je klíčová, klíčová věc, že i když ten člověk se potom nějak introvert spíš a, a nemluví o, s, o své víře moc, tak musí být nějak podezřelý. Panč, pokud je člověk znovu zrozený, něco se s ním stalo, Bůh zasáhl do jeho života, tak to je viditelný. To nemůžu, i kdybych se snažil to skrýt, kdybych se snažil to skrýt, tak to není možný skrýt, panč. To je život, který vyvěrá který, mně se třeba líbí ten život na jaře, a když jsou třeba asfaltové silnice na kraji, už je ten asfalt taky trochu zvětralej, tak najednou pampeliška nebo podběl prazí tu asfaltovou hmotu, ten život, a přitom, přitom ten podběl nebo co, co to je, to vezmu a roz, rozmělním to v prstech, s to jenom, pouhým rozmělněním v prstech, a on prazí asfalt. To je nový život, který nemohu skrýt. Takže neviditelné křesťanství je nesmysl. Ano, neviditelné křesťanství není možné. Je to potom pseudokřesťanství. My musíme taky říct, že slovo křesťan vzniklo v Antiochii, kde poprvé učedníky Ježíšovi nazvali křesťany od slova kristovci, teda to byli kristovi lidé, ti, kteří následovali Krista. Bylo to na nich vidět, že měli něco podobného, jako má Kristus. Jo? Já bych dokonce to přirovnal, jako když se člověk zamiluje, když je třeba sám, tak to každý ví, že jsem sám. Jakmile se zamiluji a vstoupí do mého života jiná osoba, a zase mohu být introvert, nemusím být nějaký euforicky prožívat tu lásku, moc o tom nemluvím, ale je to, je to poznat, je to, nelze to schovat, Co že, že někoho mám rád a že někdo vstoupil do mýho života. Tak se to děje při znovuzrození. Ta síla je taková, že když Kristus vstupuje do lidského života, tak je to rozhodně ti nejbližší lidé to musí hned poznat. Co má dělat člověk, který by rád uvěřil, ale říká, že mu to nejde, že nevěří, že je Bůh věčný život? Přemýšlí o životě, ale blíže k Bohu ho to uvažování nevede. Je to tedy tak, že víra je dar a jemu nebyl dán? Víra je dar a ten dar můžeme přijmout v určitou chvíli. To znamená, pokud popisuje stav člověka, který v tu chvíli říká, já bych třeba chtěl uvěřit, ale nějak mi to nic nedává, mě to nezajímá, tak je vidět, že ještě ten člověk se není připraven ten dar přijmout. V takové situaci si myslím, že jediný, co můžeme dělat za naše přátelé, kteří jsou třeba v tomhle stavu a přejeme se, aby uvěřili, modlit se za ně, aby dostali touhu, aby začali hledat, aby, jako ten Nikodem, aby měli najednou něco, přestože to budou kamuflovat, že, jako, že ten zájem moc nemají, ale že, že i, už tu touhu, tam dokonce je by v Biblii napsaný, že Pán Bůh dává za srdce chtění i činění. I ta touha chtít něco změnit, něco hledat, bych řekl, je boží. Takže myslím si, že i ten člověk, který jako nic nepotřebuje, nic nehledá, v té mé blízkosti, já nemohu nic tomu dodat, já ho jenom mohu motivovat a modlit se za něj, aby přišlo období, kdy začne hledat. A to je to podstatný, protože teprve, když začneme hledat, tak jsme blízko Božího království. Pokud člověk nehledá, tak já si myslím, je třeba ho ještě nechat a, a myslím, hmm. že přijde ta doba. To jsou ty křižovatky života, kdy nás Pán Bůh připravuje. A to je zajímavé, že někdo uvěří v deseti letech, někdo v patnácti, někdo ve čtyřiceti, někdo až sedmdesáti. A řekneme si, jak to, že už neuvěřil dřív? No, nebylo to dáno, nedozrál k tomu rozhodnutí. Tak já si myslím, že Pán Bůh nepřichází pozdě, přichází v první čas, takže nesmíme tlačit na pilu příliš, jo. I kdybychom si přáli, aby ti naši blízcí uvěřili, ale. Je to zase ten duch, vane, kam chce A já nesmím dělat násilí na pána, pane, bože, teďka tady, tady, tady to, tady to udělej. Musím dát ten prostor. Mě v této kapitole vždy tak trochu znepokojuje, zajímá, zda židovský učitel měl znát způsob, jak se znovu zrodit. No, on mu to, pán Ježíš, tak trošičku podsouvá, a říká, jak to ty jsi učitel Izraele a ty to nevíš, jak se může člověk narodit. A pak mu říká, co se narodilo z těla je tělo, co se narodilo z ducha je duch. Nediv se, že jsem tě řekl, musí se znovu narodit. A teďka tam říká o tom, že ten, ty jsi učitel Izraele a tohle nevíš. Amen, pravím tobě, že mluvíme o tom, co známe a svědčíme o tom, co jsme viděli, ale vy naše svědectví nepřijímáte. Já si myslím, že tady už pán Ježíš mluví, že tady se děje ten příchod Mesiáše a že židé na to čekali a měli to rozpoznat. Víme, že narození Pána Ježíše rozpoznal třeba Ana a Simeon, Marie, Alžběta. To byly lidé, kteří rozpoznali, že přišel Mesiáš. A tento učitel Izraele v porovnání s těmito prostými lidmi, pastýři třeba rozpoznali a tak dále, vůbec netuší, že má co dočinění s Mesiášem. On tam nepřichází, říká, nepodává mrku, tak jsme rádi, že jsme se dočkali Mesiáši, vítej mezi námi. A čím Do... to je? Může třeba to jeho velké vzdělání a to všechno, co věděl o duchovním životě? No, já, si, a já myslím, že tady to, to je to samé, přijde Ježíš. A on to, není to nějaký protekcionismus, že by teďka se dal poznat jenom některým, kteří možná se snažili. On přišel pro všechny a možná ku podivu právě ty, kteří ho nehledají, tam čteme, ti, kteří mě nehledají, mě najdou. Takže zase jsme tady u toho témství, nemůžeme si pána Boha tak nějak zít na svoji stranu, ale rozhodně ve starém zákoně to nebylo obvyklé, že by takto uvažovali o znovuzrození, o osobním znovuzrození, ale tady právě mluví pán Ježíš o sobě, že ten, který sestoupil, tak i vystoupí, dokonce pak to máme ve skucí, že ten vystoupil, dal dary lidem, že tam se ještě zjevilo to, to evangelum pohanům, takže židé už měli být těmi protagonisty, kteří mesiáše měli rozpoznat, žel nerozpoznali a proto je to Nikodému zastřeno. Ovšem Ježíš mu říká, že by to měl znát jako učitel Izraele. Že všechny ty, ty, informace k tomu nasvědčovaly, že on je ten mesiáš, který se narodil v Bedlémě. Dál tady Ježíš mluví o jakési události na poušti, kdy Mojžíš vyvýšil zlatého hada. Co to znamená ta událost? Proč se na to odvolává zrovna teď a co tím chce říct? Ano, a tady právě Ježíš ukazuje, že on není tím potulným prorokem nebo učitelem, ale že on je ten od dávna zaslíbený mesiáš. A podstatné bylo, že ten mesiáš vychází z těch starozákonních zaslíbení. A Ježíš tady právě na tomhle příkladu Mojžíše chce ukázat, že to byl vlastně předobraz Mesiáše. Vůbec takové dvě připomínky starého zákona pán Ježíš používá, které jsou nám velice známé. Ten první je, že připomíná Jonáše, když říká, jak to teda bude. No já vám nedám jiné znamení, než znamení Jonáše proroka. Ten byl tři dny v břiše a tři noci v břiše velryby. Tak bude syn člověka. Zemře a třetího dne stane z mrtvých. A, druhá připomínka starozákonní je právě Mojžíš, a bylo to v okamžiku, kdy národ izraelský jde pouští z Egypta do země zaslíbené, ale taky to nám mě neměli jednoduchý, že měli hlad a žízeň. A když měli hlad a žízeň, tak začali reptat a začali pánu Bohu vyčítat. A strašně se postavili proti Bohu, proti Mojžíšovi a, a vyčítali všechno a vzpomínali, jak to bylo v dobrý v Egyptě. Ano, pán Bůh na ně dopustil ohnivé hady, tam čteme. To dostali se do nějaké oblasti, kde je štípali ohnivé hadové, tedy jedovatí, a umírali. A teďka oni začali plakat, říká, ano, my jsme víme, že jsme zřešili proti hospodinu, Mojžíši, modli se za nás, ať nás pán Bůh zachrání. No a teďka moží se modlí, jako, co mám dělat? A Bůh mu říká, no, udělej hada slitého z, z bronzu a dej ho na tyč a každý, kdo bude uštnut tím jirovatým hadem a podívá se na to hada, nezemře a bude uzdraven. A on to tak opravdu udělal a Potom ten jed těch hadů zastratil tu moc, když ty Izraelci se dívali na toho vyvýšeného hada. A to je nádherný předobraz ukřižovaného Krista. On říká, že když budu vyvýšen, všechny potáhnu k sobě toto vyvýšení na, na kříž, na dřevo kříže, a to je ta podstata naší víry nebo podstata vstupu do božího království, že v tom zhrzeném nebo v tom zuboženém mesiáši, který tam vysí na kříži, rozpoznáme, že to je syn boží to je ten syn Boží, který svojí smrtí umírá vlastně za naše hříchy. Třetího dne stál hlava smrtvých. A to, když člověk rozpozná, že tady tento Ježíš zemřel i za moje hříchy a stal smrtvých pro moji záchranu, tak vlastně tam, tam se to znovu zrození. Tam dochází k tomu vztahu, že vlastně vejít do Božího království znamená poznat Krista jako toho, který, který zachraňuje, který, který dává ten život. Takže tím odkazem na starý zákon ten Nikodem musel porozumět. Tak, musel jak, ano, chytit ano, jako ano. ten učitel, o čem to vlastně To byla taková ta insignie, kde mu, kde mu už napovídá. Kde už, to je zajímavý ten rozhovor. Ze začátku spíš Ježíš obrátí pozornost na Nikodema a pak začne trochu mluvit o sobě. Že on je ten, který víš, přišel z nebe. Vrátí se k oci a tak dále. A mluví o, o synu člověka, o světle. On je to světlo, které přichází na svět kde je v Bibli napsáno, že víra je dar. Ano, tak je to několik míst. Já si myslím, že to velice úzce souvisí s naším tématem. Jedno z míst je s Efeským, epištola Efeským, druhá kapitola, verš 8 a 9. Milosti, tady jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to boží dar. Tady my teda mluvíme o znovuzrození jako o té spasitelné víře. A tady je napsáno, že to není z nás, že by člověk tu víru v sobě našel, ale že je to boží dar tak to je taky velice důležité a dokonce tam pokračuje ten verš. Není ze skutků, vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit. Kdybych se mohl k víře dopracovat, tak někdo by třeba intelektuálně na to byl, k tomu byl schopen, ale nikdo ne, nikdo na to nemá vůbec se k těmhle věcem dopracovat. Proto Víra je velice jednoduchá a buď toto příjmu nebo nepříjmu. Jeden z darů je taky dar víry, první korinským, jedenáctá kapitola, že někomu je dán dar víry podle téhož ducha a vlastně Jakubově epištole všechno dobré dání z hůry od Boha je vlastně dár. A řekl bych, že ta víra, láska, naděje, to jsou největší dary, které vlastně můžeme získat a nemůžeme se k ním dopracovat, nemůžeme to nějak vypůsobit v sobě, ale pán Bůh nás tím obdarovává. Myslím, že by někteří mohli oponovat, že teda když je víra dára, oni ji nemají, že když ji nemůžou vycocat z prstu, tak za to může pán Bůh, že oni ji nemají. No tak za prvé, to by se tak dalo povědět, ale my opravdu musíme říct, že tady to, to je ta svrchovaná boží milost a přesto jak si vlak nejede, já bych se strašně přimlouval za některé lidi, aby uvěřili a tloukl bych na tu nebeskou bránu, aby je pán Bůh pustil dovnitř, ale to je všechno, co mohu dělat pořád to zůstává na boží milosti. A já si myslím, že pokud to takto vidíme, tak my nemůžeme si jen tak zahrávat se svým životem. A když přijde potom chvíle, kdy vím, že pán Bůh je blízko, že bych měl udělat nějaké rozhodnutí, tak já to nesmím promarnit. A to každý moc dobře ví. A to každý moc dobře ví. To já myslím, že to je to varování, které nakonec i tady u toho Nikodema trošku nám vyniká. Takže je třeba to vzít jako v úvahu tady ještě jedna důležitá oblast a to, ta následuje po snad nejznámějším biblickém verši, který tam vůbec je. Ten zní, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A teď Ježíš říká, vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Myslím, že tady tato věta může dost převrátit pohled mnohých lidí na Krista. Protože všichni vnímáme, že on jako jediný čistý a spravedlivý, nás vlastně ohrožuje tím, jaký je tou svojí čistotou, protože my takový nejsme. A teď najednou je tu psáno, že nepřišel, aby ten svět soudil, ale aby ho spasil. Mm -hmm. No To je úplně to nejzákladnější že to spasení, my česky bychom řekli, zachránil, on přišel, aby zachránil člověka a to je jediné poslání Krista. On nás nepřišel nějak moralisticky napomínat a tohle musíš a tohle nesmíš a tohle by si neměl. On nám přišel nabídnout život, smíření s Bohem. Takže to je základní. Samozřejmě on taky mluví o soudu, tam, tam se mluví o soudu a Samozřejmě záchrana a spasení by nemělo smysl, kdyby tady nějaký soud nebyl. Pán Ježíš ví, že bude soud, že to bude nekompromisní soud, ale bude spravedlivý soud a že na tom soudu by nikdo z lidí neobstál. Proto on přišel, aby nás zachránil před tím soudem. Já si vzpomínám na film, který jsem viděl, tuším, jmenoval se Dobrství do Poseidon, Velká zaoceánská loď se převrátila a teď tam, tuším, ten herec Hekman, tam hraje tu hlavní postavu a zachraňuje ty pár lidí. A on jediný má tu určitou schopnost, sílu a, a vnitřní motiv v té šlamastice, v té beznaději najít cestičku, aby zachránil skupinku lidí. A teď oni ho následují, někteří kteří nechtějí. A, a ti, kteří opravdu s ním, jdou, tak jsou potom zachráněni. Já jsem si toto přinesl Ježíš. Pane, ta zkáza je veliká. My už s ním počítáme. Ze smrtí, no tak on, to, daně a smrt, to jsou jediné jistoty. Nejsou to jistoty. Celá Bible a vůbec křesťanská, křesťanské učení mluví o věčném životě a ne o nějaké utopii, abychom si to představovali jako nějaký barokní andělíčky, kteří se někde znášejí. Je to to, po čem my vlastně toužíme, po plnosti života, po živo, životu bez hříchu a bez problémů, a to dává Ježíš, ale právě opakem je peklo, opakem je to nebezpečí, do kterého se člověk řítí, pokud nepřijme Krista a z toho nás Ježíš zachraňuje. Dá se to peklo nějak představit? Co, co to je peklo? Tak asi no, to není to pohádkové. No ano, není to, nejsou to ty čerti trošičku, jak to Božena Němcová vykresluje v těch pohádkách, kde na ty čertíky vždycky člověk vyzraje, že on nakonec z nám jich je líto. Já bych řekl peklo a nebe, to jsou takové obrazy. Nebe je místo, kde je Bůh. Kde je láska, kde je všechno to, po čem toužíme. A peklo je místo, kde není Bůh. A my víme, že dokonce může být peklo i na zemi. Jsou, když je někdo nešťastně ženatý nebo má složitý vztahy, tak to je horší. To, je, to se říká, to je peklo na zemi. My už máme, už jsme zažili, nebo člověk prožívá nějaký, nějaký marazmus osobní, to je to peklo. Jo. Takže něco z toho zažíváme. A peklo je vlastně místo, kde není Bůh, kde není to dobro, kde není ta láska, kde jsme vystavěni jenom zlu. Ale víme, tak, že ta láska a to dobro existuje. Tak, tak. To, to, ano, to je to napětí, to je ta hrůza. To je ta hrůza toho pekla. To, je to Ještě ta zajímavá poznámka, že tam Ježíš mluví o světle, až soud přišel, že soud je v tom světle. Že lidé radši milovali tmu, to znamená přikrývali ty svoje ne, nehezký nehezké věci, poměrně, že nechtěli do toho světla. To je přesně ten Nikodem. On nechce do toho světla Kristova. On tak ze začátku jako... On se nechce nechat na sebe dopadnout ty paprsky. A já si myslím, že statečnost života je, ať na mě dopadnou paprsky světla. Jestli je tedy Bůh a dobro, ať mě to teda osvítí, ať vidíme, jestli jsem dobrý nebo špatný. A pokud jsem dobrý, tak jsem vyhrál, a pokud nejsem dobrý, tak to poznám. A potom to bude mít smysl hledat toho spasitele, toho zachránce. A ještě bych řekl, když už jsme u těch posledních věcí, jen takovou ilustraci, já když si představuji Boží soud, tak tam vidím Pána Boha spravedlivého, dokonale spravedlivého a člověka jako obžalovaného. Ale je tam obhájce, a tím obhájcem je Ježíš Kristus, který mě má rád, který mě přišel nabídnout věčný život. Ale je tam žalobce. A to je ten ďábel, kterému já podléhám. A ten nakonec na mě bude žalovat. Jo? A je třeba jasně říci, že někteří teologové dokonce říkají, že, že není peklo a že je, pokud je peklo, je to prázdná množina a všichni budou zachráněni. Dokonce Sváťa Karásek říká, že pán Ježíš se stopl v jedné písni, že se stopl do pekla, aby tam vyhlásil všeobecnou aminu ta všeobecnou amnestii pro všechny lidi ať nakonec všichni budou spaseni, ať věříš nebo nevěříš. Tak to tenhle text neříká. Chceš-li vejít do Božího království, musíš se znovu zrodit. Nestačí chodit do kostela, nestačí jenom to vědět. Je třeba se otevřít Duchu Božímu. Tak je to napsáno, kdo v něho věří, není souzen. A kdo nevěří, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jménu jednorozeného Syna Božího. To znamená, že se vlastně odsuzujeme sami? Ano, v tom je cel, celá ta správnost. Tady není, že by pán Bůh některé spasil některé, a některé odsoudil. Všichni jsou odsouzeni. Všichni jsme na tom stejně tam napsáno, všichni zřešili a nemají slávu. Ale Bůh se chce nad všemi smilovat a to jde o to, abychom se chytli ty šance, abychom tu naději neodmítli, abychom ji přijali. Proto přichází lidé, kteří věří v Krista, proto se káže, proto jsou kostely, církve, křesťanská společenství, kde se káže slovo Boží, aby tam člověk mohl zaslechnout to slovo naděje, že je i pro něj. Protože jsem sama hříšná, umím si představit ten strach lidí z toho okamžiku, kdy skutečně na ně zasvítí to světlo Boží. A teď se opravdu ukáže to všechno, co je zoufalé, co je špatné, co nestojí za řeč. Co pak? K čemu je to dobré? No, to je jako, jako když přijdeš a máš třeba nějaký nádor. Člověk jenom ho třeba no, tlačí, ho, bolí ho v boku, píká, tak říká: To je nějak, to nějaký namožený. Pak přijde rentgen nebo nějaká magnetická rezonance nebo nějaký už dneska jiné přístroje. Nejdem, prosvítí to moje tělo, říká: Jo, pane Pfeiffer, to je špatný. Je tam něco, co musí ven. Kdyby nepřišlo to světlo, tak možná si vezmu hašlerku na, na, na tu záduchu a, a přitom je to nádr na plících. Takže to světlo není proti mně, ale je můj prospěch. Že? Proto je, pán, když přichází, je to nikdy nepříjemné, že nás to světluje. Jediné, co s tím, pane, jsem říčný. Nestačím na svůj život. Nestačím na to, abych si za, za, zajistil nějaký království boží. Ale toužím, si nějaký království boží je, já potom toužím, smiluj se nade mnou, pomoz mi tam vejít. A pak se stane? No a pak se stane znovu zrození. Pak je ten zázrak, že samozřejmě člověk musí upřímně toužit, jo, modlit se a když je tam ta boží milost, tak najednou přijde to zjevení, to osvícení, najednou duch osvítí něco v našem životě a my najednou v tom Ježíši už nevidíme nějakou historickou postavu, ale poznáme toho nejlepšího přítele, který přišel, aby vzal tu tichu našeho života a uvedl nás na novou cestu. Mluvili jsme tu dnes o Nikodémovi, píše se v něm ještě někde, o něm ještě někde. No, to je krásný, čteme o Nikodému v Janově Evangeliu a Janovo Evangelium končí smrtí Pána Ježíše Krista, a když je sundáván z kříže, sejmut z kříže, tak jsou tam ženy, je tam pár lidí a je mezi nimi minikorem a nepřijde s prázdnou, přijde s darem, tam čteme, že přinesl 100 liber, drahé masti, zmírhy a aloe, aby na Balzáma volitilo Tak je vidět, že i ten rozhovor byl významný a že se on dopracoval k Ježíši, k Mesiáši. Tolik pro dnešní pořad. Jeho hostem byl Daniel Pfeiffer. Dane, děkuji. Já taky děkuji a boží pokoj. Od mikrofonu se loučí Kateřina Hodecová.